Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, u dnešního vlogu. Dneska je úterý, my teďko frčíme do školky a jdeme dneska docela pozdě, protože já jsem se musela nějak jako upravit, protože jedu do Mostu, pak musím ještě odpoledne do Prahy. S tím, že děti jedou se mnou, takže po obědě vyzvedávám. No, víc vám řeknu asi potom, protože pak musíme jet, jinak přijdeme pozdě. Koukejte, jaký má nový bačku. No. Vikince se musela po měsíci už kupovat nový bačkůrky, protože ty první už zničila. Ne, ne, pondělí jsme je přece nosili domů. No včera jsme je nesli domů, ne? No a to je měsíc, 30 dní? Ani ne? No. No, ti vydrželi. No, takže jsme museli koupit nový. Tak jdeme už do školky, že? Ale už tam běží. By nepřišel pozdě. Že? Můžu zazvonit. Můžeš, no. Protože jsem nezazvonila. Já myslela, že včera jsi zvonila. Ne, to paní Jojko, to otevřela, to jsem ještě nezazvonila. Ježišmarja. Tak já jsem ještě rychle jela domů, protože já jsem se ráno žehlala vlasy a já nevím, jestli to máte taky. Ale vždycky, když takhle použiju ráno kulmu, žehličku nebo žehličku na vlasy, a pak někam jdu, tak mi furt jako nahlodává takový ten hlas, který mi jako furt říká v hlavě, a vypla si to, a vytáhla si to ze zásuvky, a seš si tím jistá. No, takže jsem se sem radši vrátila, ale jasně, vytáhla jsem to ze zásuvky, jsem blbá, ale jednou se mi stalo, že jsem asi Leovi žehlila tričko do školky a zapomněla jsem vytáhnout žehličku. Ale jako to jsme nikam nevodili, to jsem byla jenom před barákem. Radši jsem zavrátila to zkontrolovat a samozřejmě jsem ji zapomněla vytáhnout. Takže od té doby radši jezdím. A ještě jsem se vrátila pro džíny, protože s dětmi potom jedem do Prahy, tak aby nejeli v teplákách. A paní? Daily zase leží. Ty jsi tak pěkný, pejšek, že? Už to takový pěkný pejšci. A nevím, jestli to víte, ale pokud mě sledujete na Instagramu, to je rtěnka, to ti nedám sníst. Tak my jsme byli v neděli na výstavě, de facto se všema, jak s Kerinkou, Prosekem, tak s Dejlinkou, jsme vyhráli tu jejich třídu. A Kerinka dostala krajskýho vítěze a Proseko byl nejhezčí štěně výstavy, že? Tak jsme si přivedli poháry zase. No a v neděli jdeme znova, tak uvidíme. Jo, zamkla jsem. Jinak, jestli si říkáte, jestli už máme auto svoje, tak stále nemáme. Už skoro týden stojí prostě v servisu, nic s ním nedělají de facto. Prostě šlo na obyčejný servis, aby vyměnili olej, zkontrolovali, blablabla. No a auto nám jezdí, nikdo s tím nic nedělá, protože nikdo neví, co s tím je. To auto s nima nemluví, nemluví v tom slova smyslu, že prostě nekomunikuje s tou jejich diagnostikou. No a nikdo neví prostě, co s tím je. Takže pokud to do zítřka myslím, pokud to neopravej, tak to musí odvíst prostě na Škodovku do Mladý Boleslavy, protože nikdo neví, co s tím je. A nejhorší je, že to není naše chyba, že to prostě chyba toho servisu. Takže my stále jezdíme rapidíkem, s tím, že ten rapid byl úplně nový, když nám ho dali do rukou. A my fakt máme obrovský prostě nájezd, protože já neustále někam jezdím. A já teď jedu do Mostu, pak jedu do Prahy. A do školky, tím, že dovážím děti, nebo odvážím děti do školky, že jo, musím pak zase vyzvednout, pak zase do města třeba nekoupit, tak ty nájezdy jsou hrozně prostě velký. A my za ten víkend máme už asi 500-600 kilometrů prostě najetejch. Kde mám zase klíče. To je taky hrozný problém. Jak jsem rozmazlená, normálně rozmazlená, to řeknu, a na bezklíčový startování, bezklíčový odemykání, prostě to znamená, že máte klíč někde u sebe, sáhnete jenom na kliku, ono se vám to auto odemkne. Tak neustále trhám za kliku a ono se to neodemyká, že jo, tady to auto takhle, takže já musím mít furt klíč prostě po ruce a já ho vždycky někam hodím, jak jsem prostě zvykla, že? A nevím kam, že jo, takže. Tady. Jo. To je hrozný, jak prostě člověk zvyklý jako na vymoženosti. A tak prostě pak si přijde úplně jak natáhnout trotl, protože prostě neumí s obyčejnýma prostě věcma. Já jsem teď v Albi. A přemýšlím tady nad tím. Mají tady vlastně takhle celý stojan. Že bych to koupila dětem, ale nevím.
se na to nejsou malý, ale je to od 3 let teda. Nebo zvířátka. Zvířátka. Nevím. Pak tady mají ještě takhle pro větší. To je o 4 let. A to přemýšlím, že bych koupila vikince k Vánocům asi, no. Teď to už je pro velký. Se to zkusíme. Jo. Tak já už jsem v autě. A nakonec jsem teda dětem koupila první barvy. Jsem zvědavá, jestli jim to půjde. Ale je to od 3 let, takže by to měl jako i Leo zvládnout. Je tam, že máte si jakoby zapamatovat barvičky zvířátek. Je tady třeba kočka, z druhé strany je nenamalovaná. Se má uhodnout, jakou měla barvu. Byla jsem ještě pak v raškárně a tam jsem koupila takovýhle ty zažehlovací věci. Nevím, jestli to znáte, my jsme to kupovali v IKEA. Akorát to byl prostě čtverec a nějaký srdíčko, kolečko. A tady právě, že je autíčko dinosaurus, takže Leo se možná udělá dinosaura nějaký kohout. Takže to vezmu domů. Co jsem to chtěla říct? No a stala se mi taková vtipná věc. Jak jsem říkala už na začátku videa, jsem zvykla prostě přijít k autu, otevřít se prostě tím, že sáhnu na kliku. No, takže tady byla taková vtipná situace, že jsem musela vyndat celou kabelku na kapotu, protože jsem nemohla za boha najít klíč. Takže všechno, co jsem měla v té kabelce narvaný, protože jsem tam měla ten nákup, to tady mám ještě přáníčko, protože na svatbu jsem kupovala nějakou masku ještě ze Sephory, prostě holky znáte to, mám tady pití, Atlantidu, ještě tam mám asi. Takže jsem musela všechno vyndat na kapotu a najít ten klíč, jo. Teď ještě jedu do Kiku. Já vždycky prostě musím jít do Kiku. Buď do Jisku, anebo do Kiku. No, fouká vítr. Jak to? Mám věci. Máš věci, jo. Tak já utíkám. Tady jsi. A tady Viktorka zůstane. Ne, fouká vítr hrozně. Pojďte do auta, šup. Hele, frajere, tady jezdí auta. Ty se vůbec nedíváš, tak kdyby jelo auto. No teď se podíváš, ale to jsi se měl dívat předtím. Ježišmarja, kam? Ježiš. Objevili jsme raj. Všude samej krteček. To je sedátko, víš? Takže na tom sedíš. Nesedej si na to. Nesedej si na to, Viki. Máš těžký zadek. Čert! Chceš si ho pomazat? Ne, Viki, nezlob ho. On to nece. Hele, tady je hurvínek nahoře. Dívej. Hurvajs. Dělá čerta, viď? Hele, mamince, někdo volá. Tak, ve víru velkoměsta. Jdeme na tu svatbu. Prosím tě, na svatbu jdeme v pátek. V pátek? Jo. Tak jako. Teď je kamče. Přece. Jo, a jako příští pátek? Ne, teď v pátek. Dneska je úterý, takže v pátek. Tak, o 15 minut později. A vykoupený laž. No to není vidět. Ano? Jo, za chvíli. Tak my už jsme dorazili domů. Konečně. Přijela jsem domů a našla jsem tady uprostřed dvorku tohle. A říkám, pro boha, co se rozkousali, že jo? No a my tady máme přímo tady jakoby čerpadlo na žumpu. A oni to úplně totálně jako rozjebali. A koukejte, co máme novýho. Jo. Jeda, no, je to babáčka. Budem... Tatíny bude značně vyvádět, až to uvidí. Tak, maminka už udělala večeři, nebo dala pít z večeři, viď? Vikinka mi pomáhala. Konečně jdeme vyzkoušet tu hru. Prosím vás, tohle není reklama, jo? Mami, prostě... koukej.
Jo, ty máš taky nůžky, no, já jsem to otevírala nůžkama, to není reklama, prosím vás, jo, to jako neříkám, že jste si něco kupovali, ale chci to vyzkoušet. Jo, počkej chvilku. Hele, princip je prostě takovej, miminka moje, že otočíme, musíme si rychle zapamatovat, jakou barvičku to má, otočíme a musíme hádat, jakou barvu to mělo, jo, tak počkej. Zelenou, no, tak počkej, jo. Jo. Teď nevím, jestli si to nějak počítá. Myslím, že jsi to upočítal nějak na 10 vteřin nebo tak nějak. Že jo. Jo. Na 2 vteřiny. No, a asi ne. A na to budeme hrát. Ano, budeme to hrát, veď. No, tak asi ne, no. Tak asi to prostě jen tak nějak to. Jo. Tak. Můžeme hrát? Já to musíme otočit. Jo, můžeme to. Počkej, to asi ne, to bychom asi ne, nebo já nevím, vyberem nějaký třeba tohle no, vyberem. Jako. A co? Třeba tady to, jo? Tady to sechno. Hele. A potom tady jo, jo. Jo. Tak, můžem? Tak jo, hele, tak otočíme. Tady to. Rychle se díváme. Tady to. Jakou to má barvičku. No. Tak, otočíme. Já vím. Tak, Leo. Tam má. Jakou to má zelenou. A Vikinko? Bílou. Tak, bílou. A tohle mělo? Nevím. Oranžovou. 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 Paráda. Tak. Zase se díváme. Černou. Díváme se, jakou to má barvičku. Otočíme. Já vím. Já, já, já. Tak, já. Leo. Jakou to mělo barvičku? Černou. Zelenou. Vikinko? Oranžovou. Oranžovou. A tohle bylo? Žlutý. Žlutý? Aha. Ano, správně. Seko. Tak je 8:30, děti už nespinkat. My už jsme, nebo aspoň já jsem zakotvila na gauči. Unesí každodenní. Pojď, Seko. Malý pes. U naší každovečerní série Dobrý nevadí 90 dní. Na to koukám. O, Božeku, Božeku píšel, Božeku píšel. No, mám vždycky takhle večer takovou jakoby chvilku mazlení, kdy je vevnitř jenom on, se mazlíme jenom my spolu. Hej, Božeku. To je to naše nejhezčí štěně, víš to vy? To je to naše štěně. Jak se mi dneska zase říkáš? Tak co? Až mi nějaký to štěně na zpátky? Říkám, tak za prvý, já ti nemám co dát, já žádný pejstky nemám. Má je moje paní. A navíc si myslím, že kdyby si na to měl, tak by ti ho stejně nedala. Rád bych se o něj staral, dával bych mu najíst. Jednou týdně. On si dělal jako srandu. To jako pochopila. No. Božeko, slyšíš to? Božeko, slyšíš to? Božeko! Baďa se odpočívá. Vždycky si lehne na gauč, když je tady sama spí. Veď? Veď, Božeko.